Kužbabo. Dám ti potem. Kužbabo. Ty. Se říká. Ej, potom se podívejte na YouTube. Čekyně, Čeku jedna, Čeku máš dar. Dareček. Nazar. Je to ti staří. Darlíko. Já už myslím do školy, teda. Krystianka vymáhnět. Já jsem to dal hodněkrát. Už myslím 4krát, jo, 5krát jsem tam dal. To bere jen 2krát po sobě stejný písničku. Ono. Já to piju. To sami tam dal? To sami tam dal? Já si ho Potom ty mi dám ještě, myslím, jedna. A pak tvoje se mi dá. Pojď, ale Karťa oholený. Karta peška gastal. Ale na kuchování pláčo. Ty ne. Dík, no, čau. Krstal na jako na život? Za odvod. neber to sám. Když jdeme do borta, do Přemostí a horu Čekně. Čeko. Pak ta peška je tam, protože to bude stejno. No, piču pivo, vole. Bude tam. Kolik? Super nádech. Dej mi zelo. Co?